Tak jo, takže čoli, asi tam nový video a dneska tady máme nový video z GTA Online a dneska jsem si řekl, že bych mohl koupit nějaký nový, lepší, doufám, že lepší, apartmán, protože já mám apartmán nově koupený někde takhle tady, možná čet, jo, tenhle, tak je tenhle a tenhle, tak jsou taky někde mezi nima a jasně je tam lepší přijíždějící místo než tady u toho, kde ono to bylo, tady, ne, tady ne, než tady u něj, tady u toho, ale je to prostě i tak docela daleko, je to vysoko a řekl jsem si, že radši se koupím nějaký tady z těch Eclipse Tower, jo, takže já si koupím asi ten nejdražší, nebo takhle, třetí nejdražší z těch Eclipse Tower. Tady jste 500 tisíc, tady se je nudný, tady to máme. Dlouho jsem váhal, jestli jsem koupil ten nejdražší za 1 100 000. Ale pak jsem si řekl, ty vole, ty pak nebudeš mít ten... Bude ti to docela dost peněz. Pak jsem si řekl, že dobrý, koupím se ten, ale to je taky docela dost peněz. Ale jsem se koukal na ten. A to má docela, to je docela levný oproti těm předtím, že jo. Takže asi tak. A dneska si koupím právě tady ten apartmán. Kouknu se, jak ono to vlastně s tím je. Nebo jaký je výhled a tak. Každopádně si ještě na YouTube vyhledám, jak vypadají ty apartmány, respektive ty ne apartmány, ale tady ty interiéry. Si můžu vybrat interiér dokonce, takže to si prostě musím vyhledat, takže je tam online custom apartments. Yes, už to mám rozkoukaný. Takže já se kouknu tady nejdřív, jako na to tam je. Tady nejdřív jo, od klasickýho. Pak je tam moody. Tak. Taky moc takový. Dobrý. Tady je ten červený. Ten je pěkný, to se mi líbí, ty vole. A já se můžu i tam změnit dokonce, až si to koupím, no. Možná si to změním. Ale za pěkně slušnou pálku koupím. 250 táců. Tak. Já si asi koupím tady. Tenhle rozhodně ne, ten je až moc bílej. Tady je ten, anebo ten... Takhle, regál určitě ne. Buď to ten Circuitive, anebo ten Aqua. Se mi mega líbí. Kámo, ten Aqua. Ten Aqua vypadá dost dobře, ty vole. Schválně, jak bude vypadat, ještě tohle, no. Jo, to je cool. Se mi líbí, ty vole. Já přemýšlím, jestli jsem koupit ten Aqua nebo ten červený, ten Seducative. Protože oba dva jsou mega hezký a ty vole. Víte co, lidi, já si koupím ten. Ty vole, počkej, jak vypadá ten, hoď ten. Má asi hezčí to, co ne, víc jako, není tak křiklavej, nebo není tak dobíla. Takže, víte co, já si vezmu asi tenhle, asi ten Seducative. Vezmu Seducative, když tak ho změním za ten Aqua, jo. Tady si dva jsou prostě dva, který se mi mega líbí. A, ale zkrátka ten Seducative se mi líbí víc, takže dám purchase apartmán a
Tady mám ještě jedno volné místo, ale prodám ho za Tyson Hills Creek Avenue. Takže mi to vrátí nějakých 262,500. Trade in. Yes. Yes. Třepu. Míče mám. To je dobrý. Kurva, já jsem se nemohl dát navigaci taky, co? To taky nebylo špatný. Tak. Já jsem jdu podívat. Já tady střihnu tu cestu, protože to jsem dokáže zadovat i sami, když si budete kupovat nový apartmán. Takže já to tady střihnu. A až budu u toho apartmánu, tak se vám ozvu. Doufám, že by to nevzalo i auta, ale zlaté. Tak jo, už jsem u toho baráku, respektive u toho apartmánu, a já když vstoupím. Tak já nemůžu ani zabrat ten apartmán, ty vole, jak je obrovský, čo na to? Sadí nemůžu... O, tady už, takhle už je, ale takhle... Prostě ani nemůžu kouknout, jak vysoký je, prostě, vole. To je extrém, tak. První věc, jsem kouknul do garáže, jestli to náhodou neklejnulo auta, doufám, že ne. Doufám, že nebudu se kupovat znova. Yes, ale tady dobrý. Mám tady všechny své auta. Jsem spokojený. By the way, dal jsem chrom místo toho stříbrného. Místo toho stříbrného, jak je na tom Dodge Chargerové. To vypadá líp, podle mě. Už to bude napsat do komentářů. A my se jdeme teď rovnou přesunout do bytu, respektive do apartmánu. Jde se kouknout, jak to vypadá, jde se kouknout, jak... Těšil se, jak svý. Tak se ukáž. OK, dobře. Joho, ty vole. Tak to je. Oh. Jo. Kala, člověk. Ty koko, tak to je hodně luxus. Hodně luxusní, jako. Neříkám nic, a ty vole. Jo, ho. Hodně červený. Čekal jsem, že to bude méně červený, ale tak jako to jsem mohl čekat taky. Ty koko, to je jako luxusní. To je úplně jiný level oproti tomu předevšímu baráku. Jo, tady můžu dělat... Nemůžu? To je asi vedle. Ale ty koko, tady takovejhle obrovský šatník. Jsi až prdel, ne, za mě. Husí. Co je tady? Myslím na... Jo, pozor. Úplná. Pěkný. Jo, tady je ložnice. Hezký. Co je tady? Jo, tady je východ. Mě by zajímalo, kde je, jakoby... Čekej. Když vyjdu ven. Je tady nějaký special místo. Kde je to special místo na... Na, jo, to je tady. Tady je to speciální místo. Tady je ta plánovačka, plánovací místnost. Tak to je úplně jiný level oproti tomu, co jsem měl předtím za barák, ty kokot, teď to je top. Chodíme, napište dovolu komentářů, jak se vám líbí. Apartmán. A ty vole, to je... Vypadá to dobře. Když tak si to změním. Možná si to změním. A říkám jenom fakt možná. Ale ty vole, tady to je úplně jiný level, to je top. Napište dolů do komentářů, jak se vám líbí. Nový apartmán. A ty koko, no. Nádhera, nic víc tomu nemůžu dodat. Líbí se mi to strašně moc. Tak jo, to bylo asi všechno. Mějte se a nový úvody tady z těch GTA videí budou jenom tady. Tak jo, mějte se a čau.